Jsem prezident České republiky, který všechno pokazil. Na výběr mám z prezidenta České republiky a z prezidentky České republiky. Já tady zvolím tady Miloše, mistra prezidenta. Pane prezidente, jasně, budete mluvit všechno víc než pravdu, jo, budete mluvit všechnu pravdu. Takže tohle strážník, který nás jako ochraňuje, opakujte po mně. Můžeme jako přejít k ty vtipnější části? Vole, já nevím jako, že bych ho tady vole potrolil, čeho. Týpka, který nás vole má asi strážit. Ok, nejdřív musíme jako odpřísáhat přísahu a pak se můžeme jít bavit. Třeba ale někam za holkami, nebo jak to vy jako prezidenti berete. Jakoby všechno vlastně ukradu, takže úplně v pohodě. Ty vole, já si myslím, že mě jako tak fuku sesadí ty vole z pozice prezidenta. Aha, nice joke. Miluju váš humor, ty vole, let's go. Tady vole týpek, co dělá někde na vrátnici, vole, má rád můj humor. Budu dělat všechno, co je v mých silách. A nebudu dělat vlastně absolutně nic. Ty vole, já jsem kámo takový docela troll prezident, ty vole. Můžete dělat stand-up comedy a jdeme to dokončit. Slibuji, že budu chránit a ochraňovat konstituci. Yes, to už jako dám, že to všechno budu chránit, protože jsem prezident a znamená to, že mi gratuluje k tomu, že jsem splnil prezidentskou roli. Já mám ještě udělat podpis, kámo, co to je za podpis, ty vole, co to je za kliky háky, takže... Ale já si myslím, že ta se bude vymalovánka, že to asi, že to je prostě obalovánka, tady vymalujeme více úplně celý dokonce, tak já si myslím, že až tady tohle ty vole uvidí jako náměstek nebo lidi, tak si budou myslet, že jsem byl docela ožralý, jako co jsem se podepisoval. Ale ne, já si myslím, že to byl docela dobrý podpis, takové jako docela brilantní jako od ožralýho pana prezidenta. Ty vole, to jsou pohyby, pane prezidente, to jsou pohyby, ty vole, že myslím, že jste to mohli rozbalit někde v baru. Jasný, takže tady máme i jakoby pozici toho prezidenta, zatím jsem dobrý prezident a můžu být švapnej a nebo diktátor, ty vole, že bych to jako hodil na diktátora, ty vole, to mě potom nebude nikdo návidět z celý země. Mám si udělat svoje sociální média, takže dám tady svůj status, piknu svůj profil picture, ty vole, že bych tady hodil hovínko nebo přímo prezidentskou, bohužel ne, hodím tady prostě tuhle fotku jako svoji, kterou tam vlastně žádná není, slibuji, že budu ten nejlepší prezident, slibuji, že budu diktátor. Ale já přesně, že vidí, kdo má žádný follow, kdyby jak to uvidí. Ale let's go, 50 followů, 100 followů. Ze začátku hned, kámo, to je dobrý, 120 followů, jakoby hned ze startu, co jsem si založil svoji síť a přišla tady moje Mr. President's Woman. Prezidente, to je tvůj oficiální uvítací dárek. Lidi tě milují. Hustý. Ty kokos, krásný šaty. Teda krásný outfit. My tady lidi koupili ty vole někde u Turku. Budu ti se vším pomáhat v Bílém domě. Co povím za krach, chceš? Ty vole, já nevím, jestli mám být fakt jakoby zlej prezident. Alebo budu ho, já budu takový půl na půl prezident, jo, já to budu zase tak jakoby hrotit. Ok, mám tady prostě svoje papíry nějak předvyplnit, takže tady je ministr financí a ministr obrany. Takže, jdem si pojádat na první papíry. Jo, jasný, takže tohle patří tady, tyhle papíry patří tady, co tady máme dále za papíry. A to bylo všechno, to byly jenom jako dva papíry, které jsem měl vole rozstřídit správně. Buď můžu říct, že mi teďka může opustit, jo, nebo jako ne, že mě opustí, jako vole, že se mnou rozhlede, anebo jestli je dneska otevřená večeře, vyspám na jídlo. Takže já jsem ji pozval na jídlo, ty vole, a přichází mi tady ministrině obrany a ministrině financí. Ok, country, takže jdeme. Jdeme se mrknout, ty vole, jako prezident má docela jako nabito, ty vole, ne jako že má nabitou pušku, ale má docela nabitý program, jako zatím to tak vypadá. Tohle jsem já, by the way, a tohle jsou všichni potřadní. Nebo spíš tohle, ty vole, tady můžu přijmout nový zákony. Mám tady zákon, který můžu schválit, že všichni budou tančit slepičí tanec. Napiš mi do komentu, jestli byste ten zákon přijal, že by všichni tančili slepičí tanec. A já to přijmu. Tak, a jděte tančit slepičí tanec. Musím ještě počkrtnout tady svůj podpis. Takže zase můj ožralý podpis. Hop. A všichni tančíte slepičí tanec. Dobrý zákon. Všichni citizeni budou spolu bojovat. Schváleno. Ty vole, tady máme tady přímo kam úplně všechny zákony. Jo, teďka no, tady se tady strhnou ty vole jatka jak kráva, všichni do sebe půjdou. Aha, tak ne. Vy jste ten nejhorší prezident. Koho zajímá tvůj názor? To jsem docela hnusný na něho, jako koho zajímá jeho názor. Všichni občané budou pracovat od mondělí do. To se mi nelíbí tady tenhle zákon. Já bych radši, aby všichni tančili ten slepičí tanec, jo. Zabanuju všechny Netflix účty. Už žádný Netflix a chill. Ne, Netflix a chill se jako musí furt jako podstupovat, ty vole. Vidíte, jak mají rádost všichni lidi, že jsem jim nechal Netflix. Zavřu všechny Tinder a seznamovací sítě.
Ne, lidi se musí seznamovat. Ty vole, jo, mají z toho radost, že jsem to nezavřel. Zatím se znám být docela dobrý prezident. Půlku jsem jim zakázal, půlku jsem jim povolil, ty vole, já jsem zvědavý, jak moc se budu teďka držet, v jaký příčce se bude držet moje prezidentská role. Hele, policejní officer, musím s tebou mluvit o Oscarech. Cítím Oscara. Oscare, dej si sprchu. Máme tady dost známé osobnosti, které přijdou do naší země. A potřebuji, aby si schválil jejich policejní ochranu. Protože potřebuji víc policajtů. Ne, šéfe, vůbec. Oni tam půjdou na vlastní pěst, jo? Potřebujeme víc ochraňovat. Haha, to jsou nový joky. Žádná ochrana nebude. Asi týpek jako má ukázáno. Ty vole, jsem někam bude dobrý diktátor, ty vole. Já bych si koupil nějaký nový šat, nový havety, nějaký šaty, protože mám 4000 koldů. Jsem docela chudý prezident, ty vole, tak fokus za chvilku budu bad prezident, ale já jedu k diktátorovi. Já budu tady největší diktátor téhle zemi a jsem ve vězení. Pardon, tady jsou naši trestanci, takže co ty si udělal? Vykradl jsem banku, abych mohl tak mohl zaplatit mojí dceři nemocnici. Jak se tvoje dcera jmenuje? Ok, lhal jsem. Nemám žádnou dceru. Popravil ty vole hnedka. Hnedka vole mezi nimi všemi ty vole. Tak co ty, co čeká tebe? Dabil jsem svýho psa. Já nemyslel jsem to tak. On si jenom můj sandwich. To je v pohodě, kámo. Když si jedu tvůj sandwich, tak to úplně chápu. Jako, ne, sakra, to bylo špatný, to bylo hrozný rozhodnutí. A kdyby to mohl vrátit. A je mi to jedno, neznáším tvůj život, prostě mi to, ani máš propustku, tomu tam hodil prostě propustku a týpek mohl už běžet a tebe čeká co? Zbyl jsem týpka, který ukradl moje auto. Jaké bylo to Lamborghini? Popravit. Šok. Jdeme skrolovat sociální média, jsem zjavit, že mi tady píšou všechny ty ženský. Jsi single? Vypadáš docela hot, mňau, kisses. Jsem šťastně zadaný, anebo ji prostě napíšu, že jsem married, ale můžem si o tom popsat v DM, takže hodíme to takhle. Ne, mi ubyli followy, sakra. Sice jsem ženatej, ale řekl jsem mi, že si můžem o tom víc potolkovat v DM. Ok, tady máš. Já potřebuji co nejvíc followů, ty vole, aby jako, wow, mi to docela naskákalo, jako, já chci mít co nejvíc followů, ty vole, na tom Instagramu, nebo sociální média, ale nemůžu tady zasít, ty vole, jste Instagram, Snapchat, Twitter, tady máš Baby Shark, jo, song, který si nejvíc jamuju. Baby Shark, wow. Hodíme aspoň liter? Ty vole, tak, normálně NBA, ty vole. Trafil to tam skoro. NBA, ty vole, takže Čiček to uklízí, mě uklízí, skoro. Tak, a teďka, ne, já se nemůžu trefit, já nejsem moc dobrý NBA player. Teď se trefím. Wow. Second chance, nechci second chance. Zdravím, pane prezidente, jsem CEO velký společnosti v této zemi. A jsem musel udělat nějaký bez tak nějaký deal, ty vole. Nechci to moc dělat tady tohleto, zavolám tobě policii. Relax, man. Já odejdu. No tak odejdi, nebo tebe zavolám zokra moje náměstky. Moje benga. Sí, kokos, šéfe, ty máš ale bicepsy, ty vole. Ty, aby tak nerozstrál to triko. Diskvalifikace. Dík za keše. Co mi nabídneš ty, holka? Tebe schválím. Jo, jasně, oni se všichni chtějí asi přijat do armády. Žádný vousy, boj, ty můžeš žít, ty máš vousy, tak tebe kámo tam nechci, protože by si myslel, že jsi terorista. Ty máš docela velký břišáky, tebe tam taky můžu schválit a přijdeš si někdo na řadu, nebo ne? Asi všechny tady tyhle lidi, jumping jacks, yes, hoďte tady nějakou fitness rozcvičku, já to nebudu dělat už víc, tak ty jsi asi vyřazená, jako ty běž pryč, vítejte v military. Dámy a pánové, to je z tohohle videa úplně všechno, já doufám, že jste se užili svýho, podpořte lajkem, odběrem, sdílením a já se budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a čus.